zpátky k tomu dobrému lídrovi. Takže integrita, sebevědomí a ideálně jako vědět a znát nějaký situační leadership, to znamená v jakých situacích, jak mám jako fungovat a jak ten tým rozfungovávat. Třeba jako lídr, který si dneska už neudělá prostě nějaký psychologický profily svých kolegů kolem, mně mm -hmm. přijde, že prostě jako neudělal dostatek práce pro to, aby chápal svůj tým. Jo, že dneska už máš talentové dynamiky, galupy, galupy máš spoustu jako nástrojů, kdy prostě můžeš vědět, že kolem tebe jsou lidi a jeden je kreativní, druhý potřebuje pořádek a třetí hmm. prostě, ne, já nevím, vždycky přijde pozdě, protože hold jako, mm, prostě to je jeho natural a tak hmm. to jako bude.